Spadla jsem ze skály a místo fňukání jsem vytvořila tohle. Minulý týden jsem se zřítila 6 metrů ze skály. Záchranáři, vrtulník, nemocnice. Mohla jsem to vzdát, zůstat doma, objednat si pizzu a čekat na lepší časy. Ale co když tohle je přesně ta mentalita, která ti brání dosáhnout tvých cílů? Když se přejíš na večírku, když neodoláš cukroví, když selžeš jednou, 2krát, 10krát, znamená to, že máš všechno vzdát? Můj pár do rokle mi připomněl jednu zásadní věc. Není důležité, kolikrát spadneš. Důležité je, kolikrát se zvedneš a jdeš dál. Proto jsem ještě s dírou na hlavě vytvořila tenhle adventní fit kalendář. 31 dní, 31 jednoduchých kroků, které ti pomohou projít svátky bez výčitek a kil navíc. Žádná dieta, žádná posilovna, jen chytré strategie, které fungují, i když občas klopítneš. Za necelých 10 korun denně získáš každodenní podporu, která tě provede tímhle nejnáročnějším obdobím roku. Klikni na odkaz pod videem a přidej se k nám, protože každý pád je příležitostí vstát silnější.